Rock paráda. Ryze česká rocková hit paráda. Vážené rokeřice a vážení rokeři, po případě i rokerčata, je tu únor a s ním i další pokračování TV Rock Parády, ve které se můžete těšit na další skvělé hosty, kterými budou pánové Dvořák a Váňa z partičky Všichni svatí, zpěvačka Žántý, která nám představí nový projekt Zahara, pánové Hereš a Buneš z Alkoholu a aby toho nebylo málo, tak nakonec tu přivítáme ještě i Honzu Toužimského, zpěváka a rakajnu. V tradiční soutěži tu bude moci vyhrát někdo z vás opět velký balík muziky, ale o tom všem až tak za 45 minut. Dále vás samozřejmě jako vždy čeká 10 soutěžních klipů. 5, který jsem postoupil z ledna, a 5 úplně nových. A stejky už pojďme k muzice. Páté, tedy poslední místo postupové, získali v lednu na základě vašeho hlasování Anacreon. V čele se zpěvačkou Veronikou Zelníčkovou a klipem Není kam stárnout. Tak si je pojďme dát Klíďo Píďo znovu. Ano, jak říkáš, Klíďo Píďo, a potom už tu Klíďo Píďo přivítáme naše první hosty, Honzu Dvořáka a Petra Váňu ze Všech svatých. Byli Anacreon a teď už tu vítáme naše první milé hosty, kterými jsou zpěvák Honza Dvořák a kytarista Petr Váňa, oba ze skupiny Všichni svatí. Pánové, vítejte v TV Rock Parádě. Ahoj. Ahoj. Všichni svatí, to je dost neobvyklý název pro rockovou partu. Kdo na to přišel? Tak přišel na to bubeník, Tomáš Vašingr. Tak proto. Tak proto.
Dovol. Ano. Ten tam dělá se mnou největší bordel v té kapele, takže ten je vlastně jakoby rockovej, tak na to přišel. Byli napřed, než jste to dali dohromady, třeba i jiný názvy? Byly, no. No. Padalo spousta krem. Byla šest a takový nesmysly, ale... Nestává se vám třeba, že někdo na to reaguje, jako že byste měli být křesťanská kapela, což tak vůbec není? No, hele, trošičku jsme se teď jako zarazili, že se nám hlásí na Facebook takový lidi, kteří jako... Adventisti se právě, je mi to no, jasný. No, tak možná tam něco trochu je, takže teď jsme se nad tím zamysleli, ale už to neřešíme, nám se to líbí a zatím to funguje. A vzniklo to jednoduše, prostě v kapele je Petr, Marek, Tomáš... kdo tam je? Jan? Ano. Šimon. A tak to je bylo jasný, že to, tak to byl základ, všichni svatí. No. Mm-hmm. Máme tu před sebou vaše debutový album, který vyšlo loni, zhruba před rokem, který se jmenuje Vytáhni mě z davu. Mm-hmm. Tak pojďme našim divákům prozradit, kde se to album točilo, protože má výborný zvuk z mýho pohledu. Děkuji. A kdo stojí za jeho výrobou? Tak tohle album vydala firma Over the Top, což je vlastně naše firma. My razíme heslo udělej si sám, nebo jak se říká do it yourself. A to album se natáčelo v Belgii. Zhruba asi 6 týdnů v poměrně pěkným studiu, který si vybral producent. Nádherným studiu. Který si vybral producent Steve Bush, který dělal ze Stereophonics a ještě s dalšíma partama. No hlavně s Petrem Gabrielem třeba jako produkci. Jak se vám s ním dělalo tady s tím člověkem? Protože dobře. To je člověk, který má velký přehled o muzice. Dělalo se vám s ním dobře. Mluvili jsme anglicky, což je trochu jakoby problém. Není to úplně, i když mluvíme anglicky, tak přece jenom některé věci jsou nezdělitelné. Tak to já bych třeba vnímal jako směrem k textům jako problém, protože ten člověk nerozuměl úplně tomu, co já zpívám. Jo? Takže jsem si tyhle ty věci musel ohlídat prostě sám. Jo? On se naučil bohužel jenom te plaky a buzna. A buzna. Česky. Jinak nic nadával, jiný, jsme... no. Krásný. No, takže, to... takže mu nepomohl s textama. Jak se vám daří koncertně? Podle YouTube docela asi jo. Máte nějaký plány nebo jak to vypadá? Připravujeme turné s Čechomorem taky, pak rádiový turné sami, takže je toho poměrně dost, vlastně, když se to má napárovat ještě na to, že připravujeme novou desku, čemuž bych se rád taky dostal, tak si myslím, že se asi nudit nebudem. No. Jako to léto se plánuje, že by se mělo jet dost koncertů zase. No. Jaký jsou další plány? Budete točit třeba novej videoklip? Klip asi... Teď nemáme teda v plánu točit k této desce, co vyšla. Už druhý nějaký, nějaký pirátský se dokonce objevil, ten nás potěšil na písničku Johana, ale Ofiko asi ne. Možná něco z koncertu uděláme. Máme spoustu materiálu natočeného, tak možná takže nějaký něco, live. Něco live. Koncertního. A co ta nová deska? A nová deska? No, nová deska je samozřejmě krásná záležitost a máme vlastně takový asi trochu štěstí, že jsme se přes kluky z Čechomoru dostali k Jerrymu Leonardovi, který vlastně je producent a dělá kapelníka u Bovýho a u Susan Vega. A teď jsme s ním strávili pět předprodukčních dnů, kdy jsme ty věci jakoby rovnali. My jsme teda, musím říct, že jsme byli v létě na takovým dlouhým výletě, kde jsme, vlastně vypadalo to původně, že to bude dovolená, ale vůbec to tak nebylo. Jsme byli zavřený a vlastně dostávali jsme jídlo jenom dvakrát. Bylo nám slíbený, že pojedeme na vejlet. Polovojenské cvičení. Pití vody jenom za odměnu a tak. Jasně, jasně. A záchod se nesmělo, fakt strašně. No a tam jsme ale udělali 10 věcí, jo. No a ten materiál jsme poslali Jerrymu přes Karla Holase, a ten, z tomu se to líbilo, takže jsme teď strávili těch 5 dnů a já osobně jsem z toho nadšenej. No. Pánové, já vám moc krát děkuju, že jste za námi dneska dorazili, i tady za Roberta samozřejmě. Ano, ať se vám daří, ať druhá deska dopadne, aby jsme se tady zase mohli v nějakém čase vidět a prozradit našim super rockeristům, divákům, co je s vámi novýho. No ať vám to šlape podle vašich představ, to je to nejdůležitější, asi se myslím. Ještě než se rozejdeme, tak tady máme taky moc děkujem. Takovýhle dárečky, prostě jsou to takový jako větší granáty. To je
od našich kámošů. To je s alkoholem nebo bez alkoholu? Ano, to je normální. On nepije. Ne, já jí popiju. Já myslím, že to je volej, není. Já to dám manželce, to já si dárky si beru. Děkujeme moc. Takže ještě jednou díky. Ahoj. Díky a díky za pozvání. Ahoj. Všichni svatí a klip s názvem Vytáhni mě z davu je dnešní první soutěžní novinka, tak se na ně pojďme podívat. Jasně, ale ještě předtím bych rád uvedl na pravou míru čtvrté místo lednové TV Rock Parády, na kterém se umístil premiér. Ale protože už tu byli třikrát, tak dostávají zlatýho padáka a na jeho polohu se automaticky přesouvá klip, který dostal název See My Face Again od By The Way. Takže teď všichni svatí. Potom hned By The Way a my přejeme krásné Chumendo Grande. Diamanty noci ve starých novinách, tvých stínů na mé zdi neměj strach. Když půl roku padá sníh, je lavinou. Jediná možná víš, kam mraky jdou. Ve městě mé zástupu dnů, pojď ke mně blíž a vytáhni mě z davu. To, co ti schází, to jsem já. To, co ti schází, to jsem já. To, co mi schází, to jsi ty a láska tvá. To, co ti schází, to jsem já. To, co ti schází, to jsem já. To, co mi schází, to jsi ty a láska tvá. Útesech tvého srdce u kraje spím. Tam někde v noci já se létat naučím. Až budem spolu oknem knížky vyhodím. A chladivým temným výlám se narodí. Ve městě mé zástupu dnů, pojď ke mně blíž a vytáhni mě z davu. To, co ti schází, to jsem já. To, co ti schází, to jsem já. To, co mi schází, to jsi ty a láska tvá. To, co ti schází, to jsem já. To, co ti schází, to jsem já. To, co mi schází, to jsi ty a láska tvá.
Zpěvačka Žánty, kterou můžete znát jako frontmanku skupiny Matahari nebo z některých rolí rock opery Praha, je naším dalším milým hostem. Žánty, vítej. Ahoj. Ahoj. Ty jsi sem za námi, ale dneska nepřijela ani za Matahari, ani za rock operu Praha, jak tady řekl Robert, ale za úplně jiný projekt, který se jmenuje Žánty a Zahara. Ano. Tak co bylo hlavním impulzem udělat tenhle ten projekt, protože to je diametrálně jiná muzika, než je Matahari i rock opera Praha. Já jsem se rozhodla vykročit trošku jiným směrem a neznamená to, že ruším všechno, co je za mnou, to jako vůbec, ano. Ale rozhodla jsem se udělat svoji první solovou desku a je to vlastně i v rámci toho mýho projektu Zahara. A všechno je jinak. A je, no, to záměr, je to záměr, nechtěla jsem dělat dvě stejné věci, tak když mám kapelu Matahry, tak nebudu dělat druhou rokovou desku, přesně tak. Takže a hlavně mě se takhle díky té elektronice strašně dobře vyjadřovaly ty melancholické nálady. Jo, dává se to tam nějaký. Je to jiný jazyk. Jiný jazyk. To jsem se právě chtěl zeptat, jestli teda tenhle projekt bude jaksi paralelně vedle Matahary a vedle teda rock opery Praha, i když to není vlastně tvůj projekt, že jo, rock opera Praha, ale jestli to poběží paralelně. Mělo by to nějak všechno do sebe, jako měla bych to nějak všechno stíhat, doufám, že nebudu nic zanedbávat a no a co se stane, to se stane, nevím. A kdo to dával dohromady hudebně? Já a Eva Hosnedlová, muzikantka. Jenom ve dvou teda. Jenom ve dvou, dělali jsme tu desku kompletně sami, se vším všudy, hudba, texty, mastering, mix, prostě všechno. Jste šikovný kočky. Snažili jsme se, ale musím takhle, s tím pilotním singlem Pátý den jsem si nechala záměrně poradit od Ryši Šoflera mladšího, aby nás nasměroval. Jasně, producentsky tedy. No aby a pak už jsme jeli sami. Ke klipu, který za chvíli uvidíme. Jak jsi užila natáčení? Jo, skvěle, protože já jsem se konečně setkala se svou oblíbenou rasou, československý vlčák. Tak to bylo perfektní. A, no a ten klip jsme taky vlastně s Evou točili sami dvě, to jsme si taky chtěli vyzkoušet. A bylo to fajn, vyšlo nám počasí, bylo to příjemný. Ostatně za chvilku uvidíme. Žánty, my ti moc krát děkujeme za tvoji návštěvu v dnešním dílu TV Rock Parády, že jsme si tady mohli s tebou popovídat o tom, co vlastně, jak se vyvíjíš dál a tak dále. No, máme tady pro tebe nějaký dárečky, tak já bych jedla na vybranou. Teďko tady máme krásné dámské kalhotky od našich svěnských kamarádů, tak schválně, jo? S, L, anebo M? Tak schválně, typně, jo? S. M. Já bych hrál, asi spíš to M-ko to bude, ale kouknu, vidíme. Já právě nevím. Všichni typu S, dokonce XS, ale radši vemu M. Takže jsem nebyl daleko od ostatní. Nebyl. Takže M-ko to je tvoje. A navíc jsme ti ještě tady přivezli svianskýho barona. Vážně? No, ano, to si pochopíš. A to jsem nečekal, že dostanu dárky. No, tak no, jasně. Svět je plný překvapení. Ty jsi nám taky přivezla dárky do soutěže. No, to je super CDčko nový. Takže měj se krásně, ať se ti daří. Ahoj. Já vám moc děkuju. Ahoj.
Takže popojedeme dál. Teď Žántý a Zahara. Klip se jmenuje Pátý den a dále to budou Maniaci s klipem Letní, který se tu umístil jako minulá novinka na třetím místě, což je, myslím, slušný úspěch. My gratulujeme, ale teď už slíbená Žántý a Zahara. Yeah.
Máme za sebou soutěžní klipy s pořadovými čísly 4 a 5, Jean T. a Zahara a Maniaky, a před sebou tedy logicky klipy s pořadovými čísly 6 a 7, Nepletuli se. Nepleteš, spočítal jsi to geniálně. Tak dík za pochvalu, mě už takhle strašně dlouho nikdo nepochválil. No, a já teď řeknu, jak to bude dál, jo? No a to bys pro mě udělal teďko. Jo? No tak to je super, ale já mám zrovna takový nápad, takže bych si docela rád odskočil, jestli jo, by to bylo možný. Tak si odskoč. Tak jo. No, hop. Tak jo, další novinkou je super biják od legendární Jasný páky. Jmenuje se Konec nočních toulek. A můžete v něm slyšet jak hlas Michala Ambrože, tak i Davida Kolera. Dál uvidíte od rokopery Praha Prokletí. Tady zase exceluje Kamil Střihavka. Tenhle další biják si tu od minule polepšil o 3 patra. Dnes tedy startuje z 2. místa. No a potom už tu přivítáme Otu Hereše a Petra Kunu Buneše z Alkoholu. Teď už ale Jasná páka a rock opera Praha. Já budu tiše hnít.
stále, že mě k hádkám zlým s bratem nevydržíš, s ním nemluvíš. Proč po dobrém se s tebou jednat nedá? Kde se v tobě hluboká bere zlova? A jenom vojska zbrojíš, sníš o tom, že bratra skolíš. Proč po dobrém se s tebou jednat nedá? Ta prokletá osudná vina je na tvém srdci. Jak jsme slíbili, tak se i stalo. Ota Hereš a Petr Kuna Buneš, dva největší alkoholici v týhletý naší překrásný český rokový republice, už jsou tu s námi. Pánové, vítejte v TV Rock Parádě. Děkujeme. Děkujeme za nádherný přivítání, pane. Ahoj. Ano. Ahoj. Ahoj, hoši. Není to tak dlouho, co vám vyšlo vaše vlastní nové CD? Pojďme si o něm říci něco pěkného, krásného, pozitivního. Úžasného. Úžasného. Tak je fakt, že naše CD je úžasný, pěkný a to jsou vlastně nakonec jako všechny, které vydáváme. Jo. Proto je vlastně natáčíme. Jako nikdy jsme si třeba neříkali, že bychom natočili jako cíleně jako blbý, špatný, víš, takový nebo neoptimistický. To by bylo zajímavý. No bylo by to zajímavý, ale ještě jsme říkali, že ne, že ještě nepřišel ten čas, takže jsme natočili optimistický, nádherný CD. Je venku asi 2 měsíce. Je na něm spoustu nádherných klasických alkoholických songů. Mám takový pocit, že 14 asi. Jo. Tak, tak to jsem si zapamatoval dobře. No a jako všechny desky, tak se samozřejmě ten materiál připravoval celkem dost dlouho na to. Vždycky tak jako rok připravujeme ten materiál a pak natočíme. A teď, co je aktuálně u vás v kapele Alkohol nejnovějšího? Proslýchá se, že proběhly nějaký škatulata Hejvejte se. Novinkou je u kapely Alkohol, že nás opustil náš dlouholetý bubeník Martin Milmus, to je pravda. A teď máme nový bubeníčka, i když on je takový jakoby ne úplně novej, protože už s námi hrál, když Milmus právě byl nemocný před nějakýma N lety. Takže novou posilou kapely Alkohol je Radek Sladký na bicí. No a s tím teď jako budeme trávit naše krásné dlouhé chvíle, jak ve studiích, tak na koncertech a tak všeobecně. Když už se hovoří o vašich koncertech, slyšeli jsme, že jste šli tak nějak jakoby alkoholově do sebe. Je-li to vůbec možné? Můžete to nějak objasnit? Jasně, objasníme to tak, že my jsme koncerty měli vždycky skvělý, bombastický, nádherný, jak jinak. A teď jsme zjistili, že ještě budou lepší. A čím, pánové, takhle? Já si to nedovedu u vás představit. To no. Snad myslíte jako, že budete hrát všichni úplně stejně na doby? Nebo jak to vlastně bude probíhat? Intonovat, probůh snad. Ne, tohle to nebude, jo. To, že bychom se jakoby nějak sešli, jakoby co se týče dob a nebo jsme, jako já jsem dobře intonoval, to ne zase. Jako. Že byste víc cvičili? To by nebylo, no, to ne, Ježiš, to už vůbec ne. Jako, Ježiš, to jsem se odechl. No. To by potom jako prostě přestalo mít ty koule alkoholácký, jo. To prostě
musí být ten jakoby ta taková ta trošku ta prasárna, jako my jsme tím jako celkem jako vyhlášený. Ale spíš jako ta myšlenka, jak ty koncerty budou vypadat, co tady říkal Kuna, jsou v tom, že my jsme šli do sebe a říkali jsme si, že musíme konečně jako po těch letech těm lidem dát něco jakoby ještě víc, než jsme doteďka dali, jo. Takže jsme si zakoupili za naše těžce vydělané peníze touto muzikou velký světelný park s různýma ještě věcmama, které jsou jakoby efektně pěkný. Mm-hmm. A ty teďkon začneme používat. Za chvilku si tu pustíme váš úplně novej, samozřejmě báječný videoklip, který se jmenuje Narozeniny. Tak mě by zajímalo, kdo přišel na to, natočit ho tak, jak je natočený, protože tam jste se určitě teda jako fakt jako museli vyřádit. Jasně. Což za chvilku uvidíme ostatně. Hele. Tak kdo za tím stojí, pánové? Tohle to už je rok stará záležitost a my jsme tohle to už chtěli použít na jinou písničku, na písničku Jízda králů k minulý desce. Hmm. A pak z toho sešlo. Hmm. A právě já už ani nevím, kdo to vymyslel. To jsem vymyslel já. Já jsem si to myslel. To jsem nechtěl povědět, aby jsem si to myslel. Já jsem si to taky myslel. Hele, ne. Tak povídej. Já to řeknu, jo. Tak my jsme už přesně tyhle ten, vlastně to obrazový stvárnění toho klipu, který teď jako za chvilku posluchači uvidějí, tak jsme chtěli už, jak říkal předtím Kuna, už použít jako kdysi, ale nebyly na to peníze. Na tu šláčku nebyly peníze? Nebyly na to peníze, takže jsme šetřili a říkali jsme si, našetříme hodně peněz, aby jsme se potom mohli jako pobavit, jako ve starých groteskách. Charlie Chaplina, přesně tak. Jo. A takový ten model kydání po sobě těch dortů a stříkání šampaňských do obličejů, tak to jsme, teďkon se nám to konečně podařilo. A dokonce právě k tomu ještě Kuna udělal takovou pěknou písničku Narozeniny a to se hodilo, Tak jsme si našli takovej pěkný jakoby byteček, který teda bohužel musím říct, že potom, co jsme natočili ten klip, tak už on byl původně jakoby na prodej a když jsme to opustili, tak už zas nebyl na prodej, protože byl celkem dost zdevastovaný, ale podařilo se nám to, pobavili jsme se u toho a myslím si, že to je dobrý. Jo. Já bych přišel teď k dárečkům, protože máme obou straně nějaký dárečky. Kromě toho, že budete moc někdo z vás vyhrát tady ty všechny ceny, kromě dalších jiných cen od alkoholu, tak my tu, pánové, pro vás máme takovýhle soudek od našich kámošů ze Svian, takže si to užijte, to je pro vás. Ale vy jste nám taky, koukám tady dole, přinesli něco a to je speciálka. Tak můžete říct, o co se jedná tady? Jasně. O to. Jasně, tohle je speciální půl litr, který jsme teda, musím říct, že už je trošku jakoby, jako starý, protože byl vyroben ke 20 letům našemu výročí, což bylo před dvouma, dneska už skoro vlastně před třema rokama. Dneska, nebo letos slavíme 23. rok, jasně. A těch půl litrů bylo vyrobeno jenom celkem 5. Bylo pro 4 pro kapelu, jsme 4 v kapele a jeden navíc. A tady ten jeden navíc tady věnujeme někomu vítězi. Vlastně vítězi. Šťastnému vítězi. Tak to je takový jako dárek, který prostě fakt je jenom jakoby jeden, takhle mezi lidma mohli. Takže je to taková vzácnost. Pánové, my vám děkujeme za velmi milou návštěvu. Ať se vám daří, ať na vás chodí lidi. No, a tak to děkujeme. Teďko, dalo by se říct, zimno-jarním turné. Jasně, ano. Vy potom jdete dál, že samozřejmě už jsem koukal, máte v line-upu nějaký letní festivaly a tak dále. Tak to tam je ať taky. To, ať vám dupou králíci, jak si budete přát. Díky moc. Mějte se krásně, ahoj. Taky ahoj, kuce. Ahoj. Takže teď Narozeniny od alkoholu. A potom jedeme soutěž o super balík rokových dárků. Začíná to báječně, je super zábava, narození nová oslava. Nabídka je lákavá, nápojů záplava, jde do toho hlava, ne hlava. Všechno nejnáš přijdeli, rádi jsme sem přijeli, nastává čas na dary, už se hrají fanfáry, nikdo nemá námitek, načít první příbytek, a tak tedy na zdraví, milujeme oslavy. Holky z moře oděný, rozpálení to byla, horozený máme svý čela. Dostává z vás veselá, hraje kapela,
si pěkně do těla. Všechno nejnáš příteli, rádi jsme sem přijeli, nastává čas na dary, už se hrají fanfáry. Nikdo nemá nábytek, načí první přímejdrek, a tak tedy na zdraví, milujeme oslavy. Děláme trochu víc kraválu, slavit budeme až do rána. Sešla se tu parta ožralů, usneme až přijde nirvána. Začíná to báječně, je super zábava, narození nová oslava. Ta je lákavá, nápojů zábava, jde do toho hlava, nehlava. Všechno nejnáš příteli, rádi jsme sem přijeli, nastává čas na dary, už se hrají fanfáry. Nikdo nemá námitek, načí první příbytek, a tak tedy na zdraví, milujeme oslavy. Všechno nejnáš příteli, rádi jsme sem přijeli, nastává čas na dary, už se hrají fanfáry. To byl nový klip Alkeholu a teď dobře poslouchejte, co všechno tu může vyhrát někdo z vás v dnešní soutěži, a to za poslání jednoho jediného hlasu vaší oblíbené kapele. Jsou to CD, DVD, trička a spousta dalších dárků od českých kapel. CD kompilace rádia Fine Rock Music číslo 12. Od nakladatelství Svojtka knihu Všechno o kytarách. Od Tomáše Hajíčka knihu A ryba řekla a k tomu přidáme roční předplatné časopisu Help Music. Kompletní informace k hlasování a vše ostatní o této první české televizní rockové hitparádě najdete na rockparada.cz. A teď přišel čas, abych vám prozradil, kdo vyhrál v lednu. Tak dneska to řeknu sám. Dalo se to čekat. Není to nic novýho, když jsem dají nový klip. Zkrátka v lednu vyhráli Harley s klipem, který se jmenuje Na prodej, tedy stejně jako jejich poslední deska. Takže teď Harley a potom už se můžete těšit na Honzu Toužimského, zpěváka a Rakajnu. Na svět jsem nahej přišel a nahej odejít si, ať budu v baráku žít a nebo na ulici, tak jenom jedno jediný přání mám, nikdy nechci zůstat sám. Hej! Každý máme prý nějakou a cenu svou, aspoň nám to všichni spou. Já nejsem na prodej, jak tak volně po světě lítám. Cenovku nemám a kreditky nepřijímám. Na prodej není moje slovo chlapa, na prodej nejsou vrázky, co kolem očí mám. Se do palice, já prostě jinde priority mám, nikdy nechci zůstat sám. Cenu svou, každý máme prý nějakou cenu svou, aspoň nám to všichni cpou. Já nejsem na prodej, jak tak volně po světě lítám. Cenu tu nemám a kredit. Co kolem očí mám.
Naším posledním velmi milým hostem je slíben Honza Toužimský, lídr skupiny Arakain. Honzo, ahoj. Ahoj, ahoj. Díky za pozvání. Co všechno najdeme na tomhle vašem nejnovějším DVD? Najdete tam nádherný set společný, ten asi je takový jako nejatraktivnější, bych řekl, protože tam máme propojen s kapelou Dimitry, kluků solo, Lukáše Doksanskýho a Miloše Majera. To jsou takový asi největší takový taháčky toho DVD, protože na klasický koncerty, na kterých jsou lidi, fanoušci Arakainu zvyklí, vidějí všude. Takže to propojení tam je, to je pěkný. Já jsem na to DVDčko samozřejmě koukal a říkal jsem si, že jste tam udělali ještě jednu dobrou věc, jestli můžu teda. Můžeš. To, že to není vlastně Flákanec za Flákancem živě, ale že mezi těma písničkama máte jakýsi gegy obou kapel a tam jsou některé dobré věci. Tak kdo na to přišel tady tohle? Jasně, no. To byl takový záměr, který jsme chtěli v podstatě od počátku natáčení DVDčka, protože na DVDčkách to máme vždycky všude skoro stejný, že písnička skončí, písnička začne další. Chtěli jsme takový veselější. Povedal se. Co zásadního skupinu Arakain v tomhle roce čeká? Tím nemyslím samozřejmě běžný koncerty, ale to jezdí každý, že jo? To si můžeme takhle říct. Čekají nás takový ty běžní koncerty, co jezdí každý. To jsme si vyloženě pomohli. Ne, čeká nás krásný turné s Lucí Bílou, což bude nádherný. Je to prostě strašně koncertů. Lucí Bílou. 3, 4, 5, 6. 6 máme, ne? 6 už máme. No jo, pojď. No jen si to spočítej, no jasně. On to neví. Typoval bych to. On nic neví, víš. Ale máš všechny ty termíny volno vůbec? Nebo to zjišťuješ až tady, že třeba já nevím, 29. dubna do Dolního Benešova jako nemůžeš. To má bráchra rozhodně, tak tam nemůžu, ale, aha, no jasně. Ale on to někdo zvládne za mě. To budou kluci rádi. To bude dobrý. Já zaskočím, nebo Robert, no, neboj. A to turné čítá, jestli si to dobře, jsem teď přečet 24 koncertů. To je krásno. Takže to bude velmi náročné, mám z toho trochu strach. Předskočí někdo jako vždycky, nebo jedete jenom s tou Luckou? Předskočí vynikající kapela Absolute Defers. Ty už s námi jezdili? Ty už s náma jezdili a stejně tak s náma jezdili kapela Menhir, Budějovice. Jo, jo, Menhir. Takže jste se vrátili? No, no, oni se vrátili. Takže se vrátili. Takže to bude vlastně takový celovečerák. To bude takový celovečerák, přesně. Honzo, teďko trošku do hlouby tvý duše. Čím ty se vlastně zabýváš, když nejseš v divadle, protože všichni víme, že hodně děláš i muzikály, když nejsi s Arakainem, nebo když neskládáš svoji muziku ve vlastním studiu krásném, ve kterém jsem se byl taky podívat, je to tam úžasný. Pěkný, díky. A tak dále. Tak máš nějaký další koně? Kromě těch, co máte ve stáji? Ano, ano. Doma? Má paní, má 4 koně ano, další, ano. Kterých taky, ale krom tady toho všeho vlastně se starám o děti. To především, to je můj nápad. Jako rád. Práce, protože jich se spoustu a tak máme doma život, takže se snažím samozřejmě hodně se věnovat rodině, což je nejpodstatnější. Když mi zbyde trošičku času, jako třeba teďkon v zimě, když připravujeme většinou turné nějaký, nebo točíme desku, tak se strašně rád, když to jde, jenom dostanu na hory, nebo zaližu třeba u nás za barákem. Na kopečku, na Monínci. Na Monínci, máte, jasně. Aby nikdo nemyslel, že tam hoblu nějakou strán, že jo, i když proč ne. Honzo, my ti moc krát děkujeme, že jsi si na nás udělal čas, že jsi za námi dorazil do dnešního dílu TV Rock Parády. Ještě než se rozloučíme, tak tu máme pro tebe takovýhle svianský granát, tak si to pěkně vychutnej, užij a ať se ti daří na všech frontách, tak jak ty si sám budeš přát. Měj se moc hezky, ahoj. Moc krát děkuju, čau, ahoj. A jsme ve finále. Dnešní poslední soutěžní klip a zároveň i poslední novinka je od Arakainu a je to Adrenalin. Live záznam z posledního DVD, o kterém jsme tu dnes mluvili. Tak přejeme hezký rockovej zážitek. We'll be right back.
No a než se spolu dnes definitivně rozloučíme, tak bychom si mohli dát nějakou tu kulturní olvejsku. Už tady dlouho žádná nebyla. Tak máš něco? Já ne. A ty? Já mám, no jasně. Jsem napsal další lidově liricko-poetickou něžnou báseň do mého almanachu Jezevec a dal jsem jí název Prdánek. Tak už se nemůžu dočkat, až jí tu recitnu pro vás. Pojďme na to. Prdánek. Vypustil jsem prdánek a za ním hned bobánek. Křeče v bříšku dozněly, problémy tím zmizely. Pokud tomu nevěříte, že se toto může stát, zkuste pustit prdánek, slipáčům tím teplo dát. Hned vám bude do skoku, netřeba brát mastí. Klidně prdni ještě jednou, užij světských slastí. Děkuji, Almanach Jezevec, Kůsovka 2015. Děkuji. Děkuji. Nemáš zač. Děkuji. Tak to byl pankovej. Příště. Ahoj. Děkuji. Rock paráda. Ryze česká rocková hitparáda.